kapitola 0 až 20b, strana 6, cvičení 1. Tuto slovní úlohu jsme počítali, tak se pustíme do téhle. Další a přečteme ji. Miloš dostal 9 jahod a 6 jich rozdal. Sára dostala 19 jahod a šest jich rozdala. Kolik jahod zůstalo Milošovi a kolik Sáře? Přečteno máme, jdeme na znázornění. Miloš dostal 9 jahod, zakreslím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 prázdných koleček a rozdával 6. Takže jednu dal, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, 6. Příkladem 9 minus 6 jsme vypočítali, že Milošovi zůstaly 3 jahody. Sára, ta už nemá 9, ale o 10 více. 19. 19. Takže 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A ještě těch 9 navíc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže celkem jich má 19 a rozdala taky 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 19 minus 6 je příklad, kterým vypočítám, kolik zůstalo sáře. 19 minus 6 rovná se 13 sáře, zůstalo 13 jahod. A my si ještě jednou prohlédneme tyhle příklady. Příklad do deseti. 9 minus 6 rovná se 3. 19 minus 6 rovná se 13. Takže třeba 19 minus 7. Věděl by to někdo? Věděl, ano. 9 minus 7 rovná se 2. 19 minus 7 rovná se 12. Velice jednoduché. Zkoušejte si to.